Poslanec Evropského parlamentu, pan Filip Turek. Netřeba ho dlouze představovat, je to hvězda těch červnových eurovoleb, který v podstatě ukradl všem těm zavedeným a všem těm nudným politikům všechny pozice, na které si mysleli, ať jsou to lidé mladí, ať jsou to lidé třeba starší, tak řada politiků si mysleli, že už to mají jasné. A ono se tam potom v neděli toho 10. června objevilo 10,28 a my, co jsme byli v tom volebním štábu, tak jsme viděli, jak jim tam všem padají brady, zejména teda těm novinářům. To bylo, přál bych vám někdy vidět naživo tady tento pohled. Bylo to úžasné. No a naposled přivítejte kandidáta na senátora, pana doktora Borise Šťastného. Doufejme, že Boris se stane teďka novou hvězdou teďka těch podzimních voleb, aspoň tady na Praze 12, kdy ty protáhlé obličeje, které uvidíme, budou patřit lidem ze štábu TOP 09 a Trojspolku Spolu a ještě i do Zimvetru STAN, kteří ho všichni jako podporují a teda také zejména panu senátorovi. Takže přátelé, to je ode mě úvodní slovo, já bych možná teďka předal slovo. Ne. Posadil, protože oni pak jsou moc vysoký a oni si na Twitteru z toho dělají srandu. No, což mimochodem ukazuje, že už nemají nic jinýho. No, když už si dělají srandu z toho, jak kdo vypadá, jak je malej, tlustej nebo brejlatej, tak už je vidět, že to je fakt jako zoufalost. No. Malej jsem myslel já jako bez sebe, tlustej ne, jako takhle, no. To se zrovna Filipe tebe netýká. No, já jsem chtěl zaprvé říct, že já děkuju za to pozvání, že vlastně tohleto je vždycky takový, jako jak jsem to pochopil, vrchol týdne kampaně Borise. Že on nedělá jenom tyhle ty setkání tady, to bude dělat každou neděli, ale on se vlastně každodenně od 6 od rána, já ten harmonogram mám, tak jsem se z toho trochu zděsil, každý den od 6 od rána potkává s lidmi na těch uzlových místech tady zde v tom volebním senátním obvodě. To znamená, tam s nimi prohovoří něco klasická kampaň, a pak jsou takový ty větší setkání, posezení, kde si můžete ptát, můžeme se pak jako bavit a to je právě ten dnešek, jo? Takže to vlastně jakoby není jediná akce, to bych chtěl říct před závorkou. No a teďka ta politika, no tak vy víte, že vlastně že dělení moci ve společnosti, to se učí už na základní škole, výkonná, zákonodárná, soudní, to je jasné. No a v té výkonné a zákonodárné, tam by, aby to neulítlo nějakým směrem, tak je vždycky dobré, když se ta moc vyvažuje. To znamená, někdo má většinu ve sněmovně, někdo trochu jiný má třeba v senátu, takže pak může vracet ty zákony, když to vrací, tak vy pak musíte mít 101 poslanců. Pak je tam ještě prezident, který občas může do toho hodit vidle. A doposud od roku 89 to tak vždycky bylo. Jo, dřív to byly jiný strany, třeba ODS měla sněmovnu, v senátu byla většina sociální demokracie, nebo opačně. A když už nic, tak byl prezident, který byl často jako protipol té vlády. Já to neříkám, protože to tak musí být, jakože to je nutnost, ale že ono vás tu potom v té politice prostě nutí hledat ten konsenzus. Netlačit na sílu, nemít pocit, že mám 100% pravdu a nemusím nikoho poslouchat. A ty ostatní můžu jenom jako pozurážet a furt mi to bude stačit. A to, co teďka my zažíváme, tak je opravdu novou po roce 89, že vláda má většinu ve sněmovně, ale jako suverénní, těch 108 je hodně, 109 už teďka. Když je to 102, 103, tak vás to taky nutí s tou opozicí jednat. Ale když máte 108, 109, tak je to úplně jako jedno v té chvíli. Mají většinu v senátu a mají prezidenta, který jim všechno podepíše. On na oko dokonce před novinářema řekne, že s tím nesouhlasí. To byly ty důchody, jo. A že my, když nedáme ústavní stížnost, tak ji dá on, ale podepíše to. Takže on by dal ústavní stížnost na zákon, který podepíše. To je prostě jako neuvěřitelné. To znamená, tady nemáte žádnou jakoby záklopku, jo? Nějakou korekci. A to je potřeba teďka začít měnit. A my ten senát jsme nikdy neuměli a já jsem hrozně rád, že Boris do toho šel. V Praze je to hrozně nevděčný prostě jít, protože v Praze nemá na ložích ustáleno ani ANO, ani motoristé, sobě prostě v Praze
ta pětikoalice má furt jako většinu, i kdyby schodek rozpočtu byl trojnásobný, i kdyby oni nedodrželi vůbec nic. Takže je to hrozně těžký, tak já ho obdivuju, i tu energii, kterou toho dává, ale on má šanci opravdu tohle to prolomit, že to když se podaří, tak se prostě podaří zaprvé prolomit, že v Praze nevyhrává, se říkalo v 90. letech, že tady vyhrává tenisová raketa Václava Klause, když tady ODSka měla vždycky 50% navíc a teďka tady vyhrává pětikoaliční nominant, tak to je první a to je dobrý impuls, jak říká pan premiér, signál do společnosti, že se něco mění i v Praze. A druhý, že ten Senát se musí změnit. Ten Senát má být to zrcadlo. Senát má být zrcadlo té sněmovně. On nám má vracet ty věci, které opravdu jsou třeba kontroverzní. A ne prostě se nechat převálcovat a nechat to tam běžet, nevšimnout si toho a nechat to podepsat prezidenta. Jo? To pak ta legislativa vypadá tak, jak to vidíte teď. To opravdu není týden, aby jsme neobjevili něco, víš, třeba digitalizace stavebního řízení, kde bychom to řekli dopředu, že se to stihnout nedá. Minister Bartoš si to prosadil, senátoři mu to schválili taky a teďka v Senátu si ho tam oni grilovali, senátoři, a hrozně se vlastně dělili, pro co hlasovali. Že mu uvěřili. No to je právě o tom. Protože tam není na té cestě žádná korekce. Nás ve sněmovně nikdo neposlouchá, protože my jsme opozice, Senát to odkýve, prezident to podepíše, pak to nefunguje a teďka budou, dneska je prvního, tak už by to mělo fungovat. On měl termín do včerejška, tak nevím, jestli už teďka funguje stavební digitalizace stavebního řízení, nevím, Robert Králiček kýve hlavou, že furt to nefunguje, tak uvidíme, jestli odstoupí, jak oni řekli, že budou chtít jeho hlavu, uvidíme. A tady vidíte, že to je důsledek toho, když tam není žádná korekce. Všechno to projde jak nůž máslem a pak se všichni diví. Takže za mě prostě, a to bych říkal, i kdyby byl vládní politik, to prostě k té politice patří. Vy jste tady, vy máte tu moc tady, tady má někdo jiný, navzájem se jako kontrolujou a pak jsou všichni jako víc v pohodě, jo? Protože jinak, já jsem v té politice fakt od roku 95-6 a musím říct, že tak jako namachrovaný jakoby lidi v politice, kteří nemají ty znalosti, nemají za sebou žádný úspěch, tak jsem fakt jako neviděl, jo? Že tam prostě není tam žádná sebekontrola, není tam žádná vnímání zpětné vazby, jo? Jako nic, jo? Není tam vůbec nic, takže já budu hrozně rád, když Boris v Senátu uspěje a povotočí to trochu směrem dneska k té opozici, aby to vláda to neměla tak úplně jednoduchý, když to má vláda jednoduchý, tak dělá hloupý rozhodnutí. To je tak asi pro začátek všechno. Díky Patriku. Ona celá ta věc, celý ten vlastně legislativní proces má ještě jeden důležitý rozměr. To, co říká Patrik, tak to se týká takové té poslanecké lidové tvořivosti. Jo? Jakože když si experti na hraní počítačových her udělají PR na tom a pak říkají, že rozumí digitalizaci, a potom, i když jsou tam rozumní lidi v obou dvou těch sněmovnách, tak to prostě stejně nezafunguje, protože na co sáhne Pirát, to samozřejmě vždycky přestane fungovat okamžitě, že jo. Ale ten má to ještě jeden rozměr, protože pomiňme teďka na chvilku tu českou lidovou tvořivost, která vzniká ve vládě, potažmo v českém parlamentu, ale my víme dobře, že řekl bych asi většina zákonů, které český parlament musí schvalovat, a teď říkám záměrně musí, tak nevymýšlí české národní orgány, ale jsou vymýšleny v Bruselu. Je to čím dál víc. Já myslím, že někdy před asi 10 nebo 15 lety spočítal bývalý německý prezident Roman Herzog, který působil taky jako, myslím si, že šéf německého ústavního soudu, tak oni tehdy spočítali, že celý německý Bundestag schvaluje 86% zákonů, které přichází z Bruselu. Jinými slovy, nebo abych to řekl správně, 86% zákonů, pro které ty poslanci hlasují, tak přijdou z Bruselu a jsou to implementace směrnic. Já teď nevím přesně, jak je to v České republice. Mezi 60-70%. Čili je to jasná většina. A tam jde o to, že vlastně je potřeba mít se na pozoru. A tam už se to musí schvalovat, protože když už je to ve stádiu, že už se musí schválit, jako transponovat směrnice, tak ta směrnice už je hotová. Tam už se nediskutuje, to už prostě
se neříká, jestli s tím souhlasíme nebo ne, ale to už prostě jde o to, že my to buď to schválíme, nebo dostaneme pokutu. A máme na to časový limit, nějaký 2 roky, do kdy se to musí implementovat. Takže já bych teď předal slovo Filipovi. Filipe, ty jsi v Bruselu, ty jsi vlastně horizont, ty jsi vlastně vertikálně nad tím, ty jsi teďka u toho a budeš teďka u toho. Vlastně, co se všechno chystá za legislativu, která potom propadne dolů tady k Patrikovi a doufejme, že k Borisovi, a seš u toho tak jako 2 roky předem zhruba? Já si myslím, že přesně tak to tak nějak je, asi rok, 2 roky předem, podle toho jak u čeho, a dá se říct, že komunitární právo je nadřazený vnitrostátnímu právu, to znamená, co tam my v Bruselu, my v vozovkách vymyslíme, tak opravdu ten národní parlament musí schválit. A my potřebujeme jakoukoliv hráz proti tomu, aby se tohle to dělo. My potřebujeme Borise v Senátu a potřebujeme prostě lidi, jak v poslanecký sněmovně, tak v Senátu. A prostě každý člověk, který je ochotný nahlas se postavit těm věcem, které opravdu jsou, až bych řekl, zrůdný velmi často, tak je prostě potřeba. A myslím si, že zrovna Borise je člověk, který by tam mohl být slyšet. A no, byl by tam 100% velmi slyšet a má velký respekt a je to člověk, který opravdu ví, o čem mluví. To znamená, my tam připravíme nějakou záležitost, která se vůbec netýká České republiky, nebo jí vyloženě škodí a opravdu my automaticky musíme implementovat. V tom Německu to bylo přes 80%, nedávno, když to někdo počítal tady pár let zpátky, to bylo asi 64%, nevím za který rok. To znamená, více jak polovina zákonů opravdu pochází z prostředí, který nemá vůbec žádnou spojitost s realitou. Já jsem ve 3 výborech, včetně průmyslového, pak jsem samozřejmě ve výboru pro ekologii, v environmentálním výboru a pro ochranu spotřebitele, což je úplně taky velmi zásadní, jsou to 3 nejdůležitější výbory, co jsou vůbec v europarlamentu. Takže je docela vtipný, že na nás uvalili kordon sanitéra a mají pocit, že teda nemáme žádný vliv, protože to říkají v médiích, ale reálně teda se mi mě osobně podařilo obsadit nejvíc nejlivnější výboru. Nicméně v těch výborech já bohužel slyším s předstihem to, co se na nás žene, protože v těch výborech se projednává vlastně jako ta příprava té legislativy toho daného oboru. A vůbec si neumíte představit to, o čem my vám veřejně dlouhodobě vyprávíme, co se na nás chystá. To jsou věci, kterými jsme se dočetli, nebo jsme znali z našeho právního prostředí, z našeho parlamentu a tak dále, ale nebo z toho, co se pak zveřejní. Ale já na těch výborech slyším opravdu autenticky mluvit ty lidi, kteří to ovlivňují a kterých je tam bohužel stále většina, i když už ne tak silná jako předtím. Proto na nás musel udělat kordon sanitér, protože prostě teď tam opravdu opozice je, přestože teda je pořád jako v podstatné menšině. Ale já tam opravdu slyším ty lidi, kteří tvrdí, že největším problémem Evropy je to, že se málo staráme o menšiny, že prostě stále nejsou dostatečně rovnoprávny ženy s muži a tak dále. To jsou největší problémy podle těch lidí v Bruselu dneska. Podle lidí, kteří mají takový komfort, který já jsem si ani neuměl představit, že se tam o nás budou takhle starat, nebo že prostě dostaneme takovýhle privilegia. Ty lidi jsou opravdu odtrženi od reality ve všech směrech a mají pocit, že poručí větru dešti. A opravdu ten bohorovný pocit je autentický. Já jsem, než jsem nastoupil do Evropského parlamentu, tak jsem pořád si myslel, že to je opravdu čistý oportunismus, že někdo vyloženě, že těch 32 tisíc úředníků je zalobovaných nějakými čínskými agenty a proto připravují tyhle ty věci. Nicméně oni tu bohorovnost mají opravdu v sobě a opravdu autenticky věří tomu, že jako komunismus budoucnosti a pokrok budoucnosti je postavený na technologiích. A samozřejmě tomu teda většinou věří lidi, kteří těm technologiím vůbec nerozumí. A to jako už vůbec ne samozřejmě nějakému průmyslu nebo těžkému průmyslu nebo výrobě. A na té digitalizaci jsme viděli, že opravdu jako hraní počítačových her není IT a není programování. To vidíme na Bartošovi, že to, že někdo miluje hraní počítačových her, neznamená, že nám může fungovat jako v digitalizaci státu. Takže když byste slyšeli to, co se na těch výborech projednává, a já jenom řeknu takovou krátkou historku, protože vidíte, že jsem v takovém letním neformálním oblečení, za což se omlouvám, ale mám poslední den, protože zítra už jsem v Bruselu. A na konci července jsme projednávali v INVI, v průmyslovém výboru, jsme projednávali nějakou strašně zásadní věc, která měla opravdu zachránit tuším Ukrajinu, kde prostě včera bylo pozdě, pokud se neodsouhlasí ty peníze, a najednou tam někdo řekl, hele, 3:30, vidíme se v září. A prostě se zavřel parlament na měsíc. Jako všechna bohorovnost najednou byla pryč a všichni jeli normálně jak malí děti na prázdniny. Takže asi takhle to tam funguje, nicméně ta bohorovnost je autentická, je šílená, děsivá a proto tam vznikají věci, které jsou děsivé. A ten Senát je tady pojistka, aby když to projde,
když to projde tou sněmovnou, aby tam někdo vystoupil a řekl takhle ne. A jediné, co platí v Bruselu, tak to platí samozřejmě i v Senátu a platí to i v poslanecké sněmovně. Jsou to dobrý argumenty. Dobrý, silný argumenty. Já když si tam sednu s lidma se zelených nebo s lidma z EPP, prostě s lidovcema, tak i oni chápou ty argumenty třeba pro automobilový průmysl. Když jim dáte dobrý argumenty, tak tyhle lidi jsou schopní být částečně na vaší straně a potom stačí kousíček a může se ten svět zase směřovat tím rozumným, racionálním směrem. Takže proto my potřebujeme Borise v Senátu a proto potřebujeme každého člověka se zdravým rozumem, s racionálním uvažováním na všech pozicích, protože to, co my v vozovkách na vás sesíláme z Bruselu, tady opravdu za rok, za dva máte, aniž byste chtěli, je to už automaticky, je to prostě pouze implementace parlamentem a je potřeba, aby se tomu ten parlament vždycky zepřel, jak horní, tak spodní komora. Prostě bez toho to nejde. Bez národní politiky my nemůžeme obhajovat naše národní zájmy, protože ty zákony bohužel jsou silnější a když pak jdeme do nějakého střetu s Evropskou unií jako stát, tak vždycky prohrajeme. Takže my potřebujeme úplně změnit národní politiku, která nebude vazalsky automaticky obhajovat a implementovat každou kravinu, která jde vyloženě proti našim zájmům. Seděl jsem s ředitelem Škodovky, nebudu vůbec jmenovat, nebudu říkat s kterým, nebudu říkat detaily, protože oni by samozřejmě všichni řvali, že škodím ty automobilce a já jsem mu dával argumenty typu elektrických aut se letos prodalo 30 tisíc, asi ze 188 tisíc aut, co se měly prodat a měla jich být už půlka. Příští rok už by to měla být většina. Pro mě není ani argument to, že se ty auta neprodávají, že nikdo nechce. On mi začal říkat něco o tom, že se budeme muset prostě dotovat víc. Takže takhle bohužel přemýšlí vysoký management automobilek, takhle přemýšlí lidi, kteří by se v tom měli vyznat, takhle přemýšlí politici, takhle přemýšlí lidi, kteří neví, jak vznikají hodnoty, kteří neví, jak vznikají peníze, kteří neví, jak vzniká nějaká průmyslová hodnota, výroba, jak to funguje. Bohužel tyto lidi jsou ve většině v elitách, tyto lidi vládnou korporacím, tyto lidi vládnou v Evropském parlamentu. Takže Boris do Senátu. Jsme věděli, že bude dobrý. Už ho tam mají rádi. Takže nejsem úplně připravený. Já jsem myslel, že budeš dobrý jako dobrý člověk do Brusele. Víte, ono to má jako jedna, bavíme se tady o sněmovně, bavíme se o senátu, ale musíme taky zmínit tu vládu. Protože první, kdo může udělat nějakou, zatáhnout za záchrannou brzdu, tak je samozřejmě vláda. V té době, kdy se to teprve ještě připravuje. No ale tak to bychom neměli, to bychom nesměli mít tu vládu, kterou máme teď. Filip řekl naprosto správný slovo a to je vazalství. Tato naše vláda se vyznačuje čistým vazalstvím, je nezajímají lidi České republiky, je zajímá jenom pochvala z Bruselu. Takže i když možná třeba by někdo o sobě z té vlády mohl tvrdit, že to tak není, tak tam prostě sedí s kolaboranty z Hnutí STAN, sedí tam se zelenými marxisty z Pirátské strany, sedí tam prostě s eurohujery z TOP 09 a z lidovci, kteří jsou pro každou špatnost vždycky, když jim z toho něco kápne. Takže bohužel přes tu vládu to projde vždycky a proto je potřeba při první příležitosti si to jedno políčko, které je k dispozici, zkusit vzít. A to je právě teďka za měsíc tady v Senátu Boris. Tak Boris Šťastný, to není to vlastně tvůj vstup do politiky, protože ty jsi v politice už působil. Co tě vedlo k tomu jako úspěšného podnikatele, který má svůj kvalitní život, který nikoho na světě nepotřebuje, který se má dobře i bez toho, že nám tady zelený nebinárka v klimatické úzkosti ničí životní prostředí pro život. Co tě vede k tomu znovu si ten život v té politice zkazit? To nám prozrad. Hezký den, dámy a pánové, krásný počasí. Patrik hovořil o Václavu Klausovi. Já bych řekl, že globální oteplování, on by řekl, že lokálně krásné počasí. Petr tím, jak mluví do toho XTV, tak on používá, má ty termíny jako nebinárka, mládež, která uhoří a další, on má vytříbený. Vedle mého obličeje tady vidíte dvě hesla, vezmeme si Senát zpátky a koalice proti vládě. Koalice proti vládě Petra Fialy, která slibovala, že nebude zvyšovat daně a daně zvyšuje. Která slibovala prosperitu a zprávou dnešního dne je schodek státního rozpočtu pro příští rok 230 miliard korun. 230 miliard
schodek v období, kdy by tady měl být jasný růst, kdy jsme leta po covidu, kdy nemáme nějakou globální krizi, která by měla táhnout ten rozpočet dolů. Za celé to období Fialovy vlády tady bude kumulativní schodek. Nezlobte se, že o tom mluvím jako lékař, ale i takto se k tomu dokážu fakticky jako laik dopočítat. Tady bude kumulativní schodek 1 bilion a 100 miliard korun. To nemá absolutně obdoby v historii České republiky. Žádná vláda od roku 1990 nikdy neměla takto vysoké schodky. Znamená to, že když vezmeme, že se rodí necelých 100 000 dětí každý rok, tak každé to dítě, co se narodilo za Fialovy vlády, automaticky hned má dluh 2 750 000 korun. A to ještě ani neotevřelo oči. To jsou strašné věci. Jaká je ta motivace? Já jsem v politice, respektive vysoké politice, byl od roku 2006 až do roku 2013. Jsem byl dvě období poslancem parlamentu, předsedou zdravotnického výboru. Specializoval jsem se vždy na zdravotnictví a sociální věci. Pak jsem z politiky odešel a neměl jsem nějakou vizi, že bych se vrátil. Ale ta situace, ve které se ta země nachází, a protože i já mám děti, které jsou na hranici dospělosti, respektive už dospělí muži, a přeju si, aby žili ve svobodné zemi, prosperující zemi, tak mě vede zpátky. Vedou mě mý pacienti, klienti sociálních služeb. Já se 30 let své praxe věnuji medicíně, v oboru všeobecné praktické lékařství a já dnes a denně pracuji se seniory. Ti lidé se dostávají do neřešitelných životních situací. Fialova vláda zdražila lidem energie, znehodnotila naše úspory, zvedla DPH na léky, léky zdražily nejvíc v celé Evropě. Prostě ti lidé už nemají jak to uplatit a ta situace se nějak nemění. Krátce po výměně vlády, o které by člověk se domníval, že je pravicová, protože je vedena Občanskou demokratickou stranou, tak by očekával nějaký zvrat, ale ten zvrat nenastal. Spolu s radikálně levicovými Piráty ženou tu zemi do dalších a dalších dluhů, do neprosperity a já jsem přesvědčený, že my musíme s tím něco udělat. Senátní volby jsou vlastně prvními nejbližšími parlamentními volbami. My jsme dosáhli skvělého úspěchu v evropských volbách, kdy se motoristům a přísaze podařilo dostat do Evropského parlamentu dva naše zástupce. Tady se nám podařilo udělat koalici proti vládě s hnutím ANO jako nejsilnější opoziční stranou. A my věříme, že tak, jak hovořili o tom mý předřečníci, vláda má nejenom většinu v poslanecké sněmovně, má většinu v Senátu. Senát byl vždy pravicový, to už neplatí. Má sobě nakloněného prezidenta, s jeho pomocí se podařilo vyměnit ústavní soudce. To znamená, tato vládní většina má v rukou vše. Ono se to dotýká nejenom životu každého z nás a ekonomické situace, trhu práce, prosperity té země, týká se to i omezování svobod. A to je druhá věc, která mě velice vadí a která mě přiměla k tomu začít uvažovat o návratu do politiky. Totiž dřív jste mohli říkat, co jste chtěli a fakticky se nic nestalo. Nestojí stovky lidí před soudem za to, že řekli svůj názor. Ano, ten názor může být třeba takový, že já s ním nesouhlasím, často jsou to pitomosti, často jsou to hloupé názory, se kterými já nesouhlasím a nikdy bych je neřekl. Ale na druhou stranu není možné, aby člověk za to, že řekne
venku, na veřejnosti, na pracovišti svůj názor, tak byl za to perzekvován. Tato vláda instalovala cenzora do jakéhosi ministerstva pro řízení informací a pro jedinou možnou pravdu. A v tomto ohledu si myslím, že to také nemá v historii České republiky obdoby, aby vláda instalovala státního úředníka, který bude lidem říkat, že jsou svině, pokud zrovna neříkají to, co on řekl, že je správné. To jsou ty hlavní důvody, proč já jsem se rozhodl kandidovat. Není to jednoduché. Bojujeme proti stávajícímu senátorovi, dvojnásobnému kandidátovi na prezidenta, čili vždy takový boj není jednoduchý. Na druhou stranu si věříme, že to, co děláme, to, co jsme si v našem programu, který je mnohem delší než teze, o kterých tady hovořím, slíbili nebo slibujeme našim voličům, tak věříme si, že můžeme k té změně dojít, ale samozřejmě bude záviset na každém z vás. Je hezké počasí i 21. září může být hezké počasí a jde o to k těm volbám přijít, neodjet na chatu nebo odjet až po návštěvě té volební místnosti, protože skutečně každý hlas bude rozhodovat a ta situace i ty pozice jsou pořád ještě vyrovnané. Já vám moc děkuji a Petr se ujme své role moderátora této debaty a já se moc těším na vaše dotazy a těším se, že budeme moci prospět minimálně touto kampaní této zemi a také dát na vědomí, že si nemusíme nechat všechno líbit. Děkuji. Díky, pane doktore, za skvělé úvodní slovo. Teď je jako prostor, když se někdo přihlásíte, tak já vám přijdu s tím mikrofonem. Jo? Takže čekal jsem, že to bude, vždycky ten první dotaz je takový jako nejsložitější, ale vy jste stateční. Prosím, předávám. Já se pokusím ho formulovat nějak jednoduše. Ale už je to v pořádku takhle, že se pokusím ten dotaz formulovat jednoduše. Ale to je takový jediný. Chtěl jsem se zeptat, prosím vás, ta situace dneska, třeba na ten volební meeting, tady není moc lidí. A lidi se vlastně rozhodují do značné míry podle toho, co je na těch sociálních médiích, ale také podle televize. A já jsem vlastně teď viděl třeba na Primě, tuším, to byl pan Turek, jak tam byl toho ministra, teď si nespomenu. Já teda se omlouvám, ale vy jste mluvil asi tak 10 minut, on tak 40. Což dává jasně jako najevo, komu vlastně ten moderátor dává ten prostor. A to je z mého pohledu třeba ta Prima je ještě jako solidní. Když nebo to byl Moravec? Ne, vy jste byl... Já jsem byl s Hladíkem, u Moravce. Ale mě jde o to, jak si získat vlastně ty média. To je to, že ČT1 pochopitelně nemá ráda vás, bych řekl. Prima bych řekl, že snad trošku, jo. Jak vlastně, no nevím, taky možná, že ne. Ale sledovanosti, ale rádi nás nemají. Jak se stát oblíbenými u těch médií? To je ta moje otázka. A to je na koho ta otázka? Na nás všechny? Já ji doplním. A je důležité být oblíbeným u některých médií? Já vám na to rád odpovím. Kdyby to platilo, tak jak vy říkáte, a vy máte naprosto souhlasím s tím, že to, co se jede v médiích, je naprosto nefér. Já to komentuju ve svém dvojím metru a to začíná prostorem v té debatě. Já jsem tam byl jednou s Honzou Skopečkem a on měl 1,5x tolik času jako já a byl schopen se ještě na chodbě se mnou hádat, že jsem mluvil já víc než on. Jo? Ale a to jsme jakoby kamarádi, jo? To musím jako říct. A
Přesto, že když je něco negativního a týká se to někoho z ANO, tak je v titulku ta příslušnost, to samý motorista sobě, když to týká někoho z pětikoalice, tak je tam jenom to jméno, toho politika a tu politickou příslušnost najdete až dole v článku. Tak přes tohle všechno, to je pravda. Jenom já říkám, že kdyby to fungovalo, tak by ANO nemělo po tomhle tom všem, po té masáži za posledních 8 let by nemělo přes 30%. Kdyby to všechno fungovalo, tak by Trump nebyl, nevím jak to teďka, favoritem voleb. Tam jsou všechny média proti němu. Všichni ty umělci. Tam dokonce i ty sociální sítě byly proti němu. Jo? Teď se ukazuje, že Facebook promazával věci kolem covidu a tak dále, kolem prezidentských voleb. Jo? Teď. To znamená, že ono to podle mě takhle úplně nefunguje, protože ty lidi už to navnímají. Už je to moc. Já bych si říkal tomu overkill, to je prostě, už je toho moc, že jedni jsou jako dobrý a ty je potřeba volit a my jsme teďka ty zástupci těch špatných a ty se teda volit jako nesmí. To už není myšlenka, jestli Boris je pro zvýšení daně, pro snížení daně, jestli je pro zákaz kouření nebo ne, proti obsahové věci, jo, když se takhle jako vemu, pro finance do zdravotnictví, budoucnost zdravotnictví a tak, ne. Je to o tom, že on je jakoby na té špatné straně teďka, jako my tady všichni, co jsme na tom pódiu, a oni jsou ty správní. A za mě zpětná vazba, že jim nepomáhá ani to nadržování médií, je to, že já jsem dal na všechny sociální sítě, že se tady potkáme, a když jsem viděl na Facebooku, to mělo pozitivní reakce, na tom Twitteru, tam byly někdy až úplně agresivní, ale úplně iracionálně. Jo, kdyby to třeba bylo, vás volit nebudu, jo, nebo Boris mě zklamal, že odešel z ODS, nebo cokoliv, jo. Ale tam nebylo vůbec nic, jo, tam byly jenom negace, jo, jakoby, jo. My tam byli 4 vyfocený, jako, ještě s Petrem Macinkou, a to byly jakoby agresivní, vulgární, nadávající, zesměšňující mojí vejšku mimo jiné, a tak dále. A tam já cítím, že to dělají lidi, co mají strach. Kdyby jim Boris byl jedno, i ta koalice, tak by tam nenapsali nic, tak to vyignorujou. Takže já naopak si myslím, že je dobře, chodíme do těch médií, budeme vždycky hrát v tom oslabení, je to potom se naučit, Filip tam vystupuje perfektně v té televizi, jo, já se tam taky snažím, to znamená, a ty lidi to prostě musí intuitivně cítit, že to je nefér. A potom jdou na stranu toho slabšího, protože říkají, hele, přece to přece není možný, přece my to musíme nějak vyvážit, to přece je úplně do očí bící. Jednomu se skáče do řeči a druhý se nechá mluvit 2 minuty bez toho. Takže já bych se na to nestěžoval, vyvíjet tlak na média nemá smysl, protože tam ničeho nedosáhnete, ale jak říkám, ty volební výsledky ukazují, že jim to nefunguje. A to, že jsou na nás agresivní a vulgární, ti lepší, pozor, ti vzdělanější, lepší, Prahy, že jo, tak dále, tak je důkaz toho, že se Boris se bojej. A to je pro mě jako super vás zpětná vazba. Jasně. Bojej se. A důkazem toho, to, co říká Patrik, přesně. My jsme přes naprostou nepřízeň všech médií během 3 nebo 4 měsíců, co jsme oznámili, že lídrem kandidátky do eurovoleb je Filip Turek, tak jsme přes absolutní nepřízeň médií dokázali dostat z 0 na 10%. Takže to funguje, lidi nejsou blbí, lidi to cítí. A já teda jenom řeknu, doufám, že to neprozrazuju, kolik jsme odmítli po těch volbách rozhovorů pro Českou televizi? 7? Nekonečno. Asi 7. Nekonečno, samozřejmě, když jste říkal, že nás tam nemají rádi, já vám říkám, že pan Moravec byl šťastný, že mě tam má teďko, protože já jsem odmítal Českou televizi opravdu několikrát, z začátku několikrát denně, pak jako každý týden. A odmítal jsem všechny velké televize a odmítal jsem vlastně všechny, kteří se chovali nekorektně před těma volbama. Protože před těma volbama, když já bych tam šel, tak oni, i když mi budou dělat to, co se mi stalo na CNN, že mě vypli mikrofon, že to bylo vlastně jako osobnostní, jako proti mojí osobě, že proti mě byla moderátorka plus kandidátka, že vlastně to bylo připravený s nějakou obrazovkou, že se úplně změnil scénář, že neseděli témata, který nám předem dali, že nesedělo vůbec nic, že to vlastně jsem přišel do CNN a byla to past. Normálně to bylo past, která mě měla dehonestovat. Jenomže ty lidi, kteří se na to koukají, nejsou hloupí. A ti lidi prostě vidí i ten čas, jak jste říkal, že on mluvil třeba 3x díl. To lidi si to už dneska snad počítají, když se na to dívají.
A samozřejmě se všichni dívají jako na to, jak příjemně a jakým způsobem se kdo ke komu chová a jakým způsobem se na sebe ty lidi ptají. Ale já jsem tady říkal už jednu věc, to jsou silný argumenty. A mi se povedlo, že ministr pro životní prostředí prostě se snažil tvrdit, že emisní povolenky nezdražují paliva, že nezdražují. Tak to už i ten Václav Moravec, který musím říct, že byl úplně nejserióznější můj rozhovor a nejkorektnější moderátor vůbec, jak v kampani, tak po kampani byl Václav Moravec. Což jako musím opravdu uznat a musím ho velmi pochválit, a byl to velmi příjemný rozhovor a on byl velmi profesionální. Ale umíte si představit, že vám tohle to někdo řekne. Já jsem zažil novináře, který se na mě dívali jako na vraha prostě. Který opravdu i před tím pořadem třeba byli milí, snažili se mi prostě říct, že bude nějaký téma. Jak se zapla kamera, tak se tak otočili, téma bylo jiný. Ptali se někoho jiného a snažili se mě jenom čistě dehonestovat. Takže velká šance dneška je to, co pochopil Donald Trump v sociální sítě. A to, co i já jsem pochopil v České republice sociální sítě a vlastně ty naše volby do Evropského parlamentu byl poprvé, co ten fenomén těch sociálních sítí ukázal to, že pokud ty konzervativnější média budou hodně zlobit, tak ty lidi si to mezi sebou opravdu na těch sociálních sítích řeknou, napíšou, natočím video, dám ho na YouTube. Ano, existují mechanismy, kde oni se snaží to samozřejmě likvidovat. Existují algoritmy, které jdou ovlivňovat, takže opravdu teďko, už po volbách teďko můj Instagram zase není vidět, zase nějakým způsobem jako zabanovaný, ale prostě v určitý moment už to fakt nejde, protože ty lidi si to začnou sdílet, začnou si to posílat a ta masa těch lidí dokáže s tím něco udělat. Takže já si myslím, že my, pokud chceme opravdu efektivně bojovat proti tomu, co se teď děje, a ono to potom má už další téma, je korespondenční volba, že když už nevědí, jak na nás přes média, když už ty televize dostatečně nefungují, tak se udělá korespondenční volba, člověk prostě z Nového Zélandu samozřejmě bude volit radši Pekarovou, že jo, než Patrika třeba. Prostě jako z logických důvodů, prostě ty lidi, ta masáž, ten mediální obraz přes v těch západních médiích je ještě jako ještě dramatičtější, ještě horší, ještě šílenější. A uvidíme to, že ten Trump bohužel pravděpodobně podle mě ty volby nevyhraje a pak to bude jako na hraně jako klidně občanské války, jako jestli to takhle bude pokračovat v Spojených státech. A u nás, pokud ty sociální sítě se povede scenzurovat, což je teď hlavní téma na evropský půdě, vlastně jako tam přišla od jednoho eurokomisaře prostě výhruška Elonu Muskovi, jak se může dovolit, aby na Twitteru byla svoboda slova. Prostě frajer, nějaký jako evropský úředník prostě napíše jednomu z nejbohatších lidí, nejúspěšnějších, který protože podporuje Trumpa, protože prostě koupil jednu z největších sociálních sítí a dal svobodu slova, tak mu začne vyhrožovat z pozice evropského úředníka. Ten ho samozřejmě ten Elon Musk strašně setřel a strašně zesměšil právem. Ale oni se to můžou pokoušet tak dlouho, než se jim to opravdu podaří. Takže já si myslím, že ta cesta je, aby opravdu lidi mezi sebou si to říkali, měli zdravý rozum a sociální sítě by měly částečně, dneska už několika desítek procent nahrazují ten, už nemáme jenom jednu československou, ale severokorejskou televizi, že už máme prostě opravdu těch médií víc a prostě za chvilku ty sociální sítě budou už neuhlídatelný z mýho pohledu. Takže tím se ta politika, to je taková pojistka demokracie. Paradoxně sociální sítě, které jsou škodlivý, špatný v mnoha věcech, tak oni ukazují o té společnosti pravdu. A tu pravdu právě ty sociální sítě, ty sociální média můžou reprodukovat dál. Ale je to jenom na každém. Když mluvíme o těch médiích mainstreamu, jo, tak vlastně Filip to naznačil, co se v nich dneska dozvíme. Že emisní povolenky nezdražují benzín a nezdražují energie, anebo že tady nemáme žádný migranty. Borisi, ty jsi měl teďka v takovém tom jednom, jakože mainstreamově se tvářícím médiu, takový dobrý výstup, tady zrovna týkající se dámy, mladé a pohledné, která si myslí, že nemáme migranty. Co ty a média? Tak já jako s těmi klasickými médii mám poměrně dobrou zkušenost, protože já na každý rozhovor, na který jdu, tak očekávám, že prostě ten moderátor v 95% případů bude proti mně, takže já si tam jako připravuju v zákulisí tak, že budu zdrženlivě ho poslouchat jako svého pacienta. A byť psychiatrická společnost Jana Evangelisty Purkyně zakázala nám, politikům a veřejným osobám, abychom používali diagnózy logicky v zájmu ochrany těch pacientů, a já to naprosto respektuji,
tak mně se takhle podařilo dívat se chvíli na pana Veselovského, který v podstatě v určitém momentu, on má takový trik, že má apnoické pauzy, to znamená, jakože přestane dýchat a dívá se na vás upřenýma očima a říká, co si o tom má myslet. No a když takhle těch 5 vteřin jako mlčel, tak jsem mu řekl nic, jo. A to video, které se teda týkalo tady, já dostávám pořád, hodně dotazů dostávám tady na Filipa teda, jo. Ale nevím proč, ale tak to je. A ty jsou ty nejúspěšnější na těch sociálních sítích, no. Tak já jsem zareagoval a teda musím říct, já, který jsem tak o půl generace, tady od Filipa možná generaci, o generaci starší, tak já, když jsem byl ve sněmovně, tak Facebook byl v plenkách, jako jo, to se tam se vystavovaly jenom články, které se dávaly na web a jenom se tam jako kopírovaly a nebylo to takový jako nástroj, prostě nástroj komunikace tak velký, takže já jsem byl jako nesmírně překvapen, že dohromady snad to video vidělo snad 750 000 lidí na všech těch platformách a může se za to ten novinář, tak já doufám, že zase mě někam pozvou a já zase budu takhle připraven. Jako na pacienta. Tak tady další dotaz. Děkuji, vy jste mi, pane Macinku, vlastně vzali jednu otázku. Já jsem se chtěla zeptat, že tohle video jsem taky sdílala, to bylo výborné. A teď mám trošku takovou smutnější věc, trošku taky do vlastních řad na pana Turka. Vy jste byl u Jany Bobošíkové, aby bylo jasno, a ona na vás docela, mě to překvapilo, hodně vystartovala a dávala vám dost nepřímné otázky, OK, to je dobře, aby jsme se dozvěděli co a jak, ale jednu, dá se říct, trošku podpásovku, vytáhla na vás některé starší věci ve Facebooku. Můžete říct, jak to na vás způsobilo, proč myslíte, že to udělala? A ještě to má, pardon, rovnou dám do druhou otázku, abych to znova nevzala. Jana Bobošíková teďko měla ve čtvrtek tiskovou konferenci ke své, nebo k knize o ní a k narozeninám. A řekla v médiích, že se chce vrátit do politiky, že má několik nabídek o politických. Tak jsem se jenom chtěla zeptat, to možná není jenom na vás, spíš na motoristy, jestli jedna z těch nabídek byla od vás. Jen se tak ptám, děkuji za odpověď. Já nevím, jestli začneš mluvit za motoristy, já nejsem členem, já jsem stále jako podporovatelem a nominantem nebo nominovaným, ale já si myslím, že Petr odpoví za motoristy jako předseda a pak já řeknu ten zbytek. Nebo to má říct všechno, si tuším, jak odpoví. Řekni tu svoji část a já pak řeknu něco o paní Bohušíkové. Ne, no tak jo. No ono to totiž já si budu říkat taky něco, protože tam se stala, zaprvé tam to evidentně zavánil nějakou zakázkou, protože bohužel ne všichni, kdo jsou v opozici vůči vládě, tak jsou tak jim jde o věc, jo? Protože tady pořád tady máme politické subjekty, které se snaží tvářit tak, jako že jsou, a teď můžu říct na rovinu, třeba SPD, které prostě za nevím kolik, 10-15 let existence nikdy neprosadil jediný zákon, že už dostal asi 250 000 000 za to, že pořád někde kandiduje a někde je a pořád je v opozici a vlastně tomu Okamurovi to vyhovuje. No a já prostě jsem dostal informace o tom, že už, no informace o tom, dokonce ty úryvky z toho rozhovoru s tou Bobošíkovou byly sdíleny a financovány SPD a byly financovány panem Okamurou a vlastně tím jeho spolem okolo, takže já si nemyslím, že by každý volič SPD zákonitě měl podobné praktiky jako pan Okamura, ale bohužel tam si myslím, že tohle to přímo souvisí a že to byl prostě strach z toho, že najednou tady zvedl někdo téma Green Deal, velmi efektivně a úspěšně, ale najednou tady někdo, kdo není xenofobní, homofobní a tak dále, opravdu jako zvedl inteligentně téma migrace. A to jako opravdu komplexně, protože my i díky teda tomu propojení s přísahou před volbami a díky Nikole Bartušek a tak dále, my jsme opravdu jako to téma migrace, myslím, rozvinuli úplně do hloubky a jsme asi jediní, kdo o něm dokáží erudovaně mluvit. A vlastně ti voliči SPD najednou úplně si řekli, hele, tak jako co, tady prostě evidentně někdo o migraci nic neví a my jsme ho celou dobu volili a teď tady vzniknul někdo, kdo evidentně jako nemá ani problém s multikulturním světem jako takovým, ale ví o tom hodně a ví, že je to problém a dokáže ho pojmenovat a dokáže ho pojmenovat slušně. To znamená, oni v nás našli extrémní konkurenci a vzhledem k tomu, jak dobře placení celou dobu byli, jaký to byl pro ně biznis, tak se prostě spojili tady s touhletou dámou a
ta ještě v tom měla osobní dejme tomu nějaký komplex z toho, že ona prostě chtěla být prezidentkou kdysi, že jo, a chtěla podporu a já nevím, co všechno obdivovala, podle mě možná i našeho prezidenta Klause. A pan prezident Klaus mě veřejně před těmi volbami podpořil, což tím se jako zaštiťovalo mnoho politiků, ale ve skutečnosti tu podporu úplně nedostali tak přímo. Petr to asi může potvrdit, protože po boku prezidenta je hodně dlouho a ví o tom asi víc než já. Ale já jsem tu podporu dostal přímo otevřenou a to byla asi další rána pro ega některých těchto lidí a to byl důvod, proč někdo na zakázku vytáhnul vlastně i citáty, které vlastně ani nebyly autentické, nebo byly upravené a vlastně ani dávno na tom Facebooku nemohly být, protože zkuste napsat něco takového na Facebook, nebo zkuste to tam mít, ten Facebook vám to samozřejmě smaže. Ty věci tam být nemohou. A vytahovali na mě věci, které jako možná mi tak někdo mohl v roce 2010 třeba poslat e-mailem z legrace a tak dále. Jo. Takže je to docela zvláštní, když víte, že někdo čte vaše roky starý maily nebo 20 let neexistující nebo 15 let neexistující diskuzi na Facebooku a ještě je jako upravená tak, aby vypadala hůř, než ve skutečnosti byla. Takže ano, já souhlasím, už jste to řekla v té otázce slova podpásovka, byla to absolutní podpásovka a přijde mi šílený, kolik lidí se na to chytlo. Nebylo to zase tolik, volby to neovlivnilo negativně v žádném případě, nakonec to pro nás bylo taky reklama, stejně jako všechny ty nesmysly, které na mě vytáhly, které já se dozvídám, že jsem lidem radil, jak jsem Savo a takovýhle nesmysly, to se všechno samozřejmě vyvrátilo. Ale prostě, ty jsi hopil? No počkej. To je chlor a chlor. Já jsem slyšel, že to říká Turek. Jestli. Proto jsi šel do politiky potom. Ne, prostě nakonec nám všechny tyhle ty věci, i tyhle ty negativní věci nám vlastně pomohly, protože to zase navazujeme na váš dotaz, že ty média po nás jdou. Dočetl jsem se o sobě takový nesmysl, který ani si nemyslím, že nemám řidičák, že jo, samozřejmě. Teď jsem přijel teda tou Camry taxíkem. Tak samozřejmě novináře na Seznamu z toho okamžitě vyřekl, že nemám řidičák. Logicky, že jo, jel jsem taxíkem, tak samozřejmě nemám řidičák. Jako závodník. Jako já nevím, mám řidičák úplně na všechno, jako, ale proč bych jim na to odpovídal, když člověk jako primitivní, jo? Prostě, aby mi ve dne v noci psali novináři, jestli mám řidičák. Co to má co společného s mým hlasováním v Europarlamentu? Jako? Vzhledem k tomu, že tam máme každý přidělený asi 20 limuzín na den, placený biznis a něco všechno, tak jako, tam samozřejmě řidičák mít jako nepotřebujete a já můžu jako po vzoru Pirátů jezdit těma limuzínama s tím řidičem taky, jako mě to neuráží. Jo. Ale samozřejmě řidičák mám a jezdím svým autem. A takhle to úplně se všim. Takže možná Petr řekne o té paní Bobošíkovi víc. Co se týče váš dotaz, ona paní Bobošíková, přece ji známe, ona je taková profesionální kandidátka. Ona vždycky kandidovala úplně na všechno, takže se asi nelze divit, že znovu přemýšlí nad tím, že by někam kandidovala. No a co se týče vašeho dotazu, jestli i my jsme jí náhodou nedali nějakou nabídku, tak my jsme, Motoristé sobě jsou pravicová politická strana. My jsme pravicová strana a jaksi, když se podívám na minulost paní Bobošíkové, tak vzpomínám si, že jsem viděl v nějakých archivních snímcích České televize, jak v závěru 80. let paní Bobošíková, tehdy ještě slečna, nese obří kytici růží a před pražskou staroměstskou radnicí předává tehdejšímu generálnímu tajemníku Gustavu Husákovi a s láskyplným pohledem se tam na něm v tom pionýrském nebo já nevím, svazáckém šátku směje. Tak to je takový první její jako vstup asi do těch politických vod. Pak to samozřejmě vyvrcholilo asi tím, to jsme si taky všichni všimli, že kandidovala v roce 2008 proti Václavu Klausovi a dalším kandidátům za komunistickou stranu na prezidentku České republiky. Takže já nebudu nic zlého o ní říkat, jenom říkám, že my jsme pravicová politická strana, zatímco srdce paní Bobošíkové bije velmi nalevo a my se prostě s levičáky paktovat nikdy nebudeme. Tak, chcete ještě někdo něco dodat? Nebo další dotaz? A běžím tu. Díky moc. Já bych řekl, nebo asi všichni bychom se shodli, že vy tady, váš subjekt, Turek, Macinka, nikdo z nás tady vyvrhelů,
necílí na lidi z umělky, z uměleckých škol, kde jsou takové ty barevné vlaječky. A chtěl bych se vás zeptat, vy cílíte na normální lidi, cílíte na mě, ale nepřesvědčil jste mého otce. Nebo nepřesvědčil jste mého otce, který směřuje úplně stejně jako vy. Já jsem téměř identický se svým otcem, nicméně táta nemá čas sledovat politiku, moje babička, tedy tátová maminka, je nakloněná tomu světu úplně stejně jako já a můj táta, jenomže sleduje jenom ty média. Jak přesvědčíte tyto lidi, že nejste fašisti, nacisti, xenofobové, blablabla, a nejde to mediální cestou? Jak tomu docílit? No, děkujeme za tu otázku, ale já jsem třeba chodil na střední výtvarnou školu, studoval jsem grafiku, design a chodil jsem tam vyloženě mezi umělce, chtěl jsem jít na výtvarnou akademii, takže pohybuju se mezi umělci, mezi i jako z hudebního žánru, moji kamarádi jsou, já nevím, slavní repeři, vlastně znám celou tu scénu, a co se týče výtvarného umění, tak v rodině všichni strejdové tetičky, tety jsou asi dvě akademické malířky a tak dále, že já jsem z výtvarného prostředí víceméně. Nemám s tím vůbec problém, chtěl jsem studovat automobilový design, bohužel to se samozřejmě nehodilo, že jo, protože tam na těch výtvarných školách je jiný záměr, takže já jsem potom šel studovat ještě něco jiného, nikdy jsem na to neměl úplně nějak potom čas na ty studie, ale vlastně to byl můj první záměr. Takže já si myslím, že mnoho lidí i z té hudební, i z klasické výtvarné scény nás volilo a plno mých kamarádů, kteří jsou vlastně levicoví liberálové, tak nás volili, protože mě znají a protože vědí, že je to blbost, ten mediální obraz, a potom se vám prostě fakt stane, že jeden z nejznámějších českých reperů, který píše knihy o architektuře, o alternativě a tak dále, tak mě v nějakém klubu obhajuje, že nejsem neonacista, že mě zná celý život. Takže je to trošičku úsměvný, že dostane člověk jako nálepku od toho mainstreamu takhle sprostou. Na druhou stranu musím říct, že teď po těch volbách, když jdu opravdu na Českou televizi nebo na Novu, tak oni už si to nedovolí. Oni v rámci toho předvolebního boje si to dovolili třeba na CNN, jednou to udělali na České televizi, ono se to pak šíří jako lavina, ale myslím si, že každému normálnímu člověku to docvakne, že to je blbost, takže samozřejmě nejsem neonacista nebo něco takového. Ale ono je to o dlouhodobý systematický práci, stejně jako každý úspěch. A já si myslím, že třeba i tady ta kontaktní kampaň, práce na sociálních sítích a opravdu kampaň jako opravdu jako součást života politika, že prostě ta kampaň nikdy nekončí. Jo, a teď my jsme měli v Evropském parlamentu měsíc volna. A já padám na hubu, já jsem prostě neměl ani jeden den volna, já jsem non-stop, včera jsem byl na akci, já jsem se včera potkal s tisíce lidmi víceméně. Na šestce objíždím prostě akce, automobilové akce a zdravím se s lidmi, kteří mě podporovali před volbama a kteří mi věřili a kteří nevěřili právě této kampani. A mi to šíří dál a potom teď už po těch volbách právě výhoda a proč, proto já si myslím, že je velmi důležitý mít Borise v Senátu, protože ona, ta mainstreamová média, vás potom, když jste v té pozici, zvát musí a musí se s váma bavit o těch tématech. A to já jsem zažil teď u toho Václava Moravce, který byl absolutně korektní, byl skvělej, koho se ke mně velmi slušně a nakonec to dopadlo, takže my jsme tepali společně hladíka, protože on tam říkal úplný nesmysl. Takže opravdu je důležitý udělat ty první kroky, mít ten první úspěch a pak, když v těch pozicích jste, tak ty lidi přesvědčíte o tom, že vaše politické názory jsou dobrý a možná jste to zažil, když jste viděl třeba mě versus, já nevím, nějaká moje protikandidátka, že jo? Tak ona se snažila útočit na mě jako osobnostně, na to, co já jsem před 15 lety někde údajně napsal nebo řekl, na blbosti, na lži, dezinformace o mě šířila. Vůbec se nechtěla bavit o těch politických tématech, to je to, co oni nechtějí, protože když se budeme bavit o politických tématech, tak ta paní vám ve skutečnosti řekne, že tady chce otevřený hranice, multikulturní svět, ne v tom dobrém smyslu, který my máme rádi, ale v tom smyslu, že prostě zachráníme každého člověka, který má $2 na den, že se vezmeme 400 milionů lidí z Afriky a že je to úplně jedno, a že když neumíme vyrábět peníze nebo vydělávat peníze, tak se vytiskneme, a že když fabrika prostě jako bude krachovat, protože to nikdo nekupuje, tak to zadotujeme, a když na to lidi nebudou mít, tak to zadotujeme. A o válce vám řekne, já nejsem válečný expert. Jo. Vojenský analytik je podle této paní válečný expert. Takže jako s takovýma lidma, vy když se potom máte utkat, pokud vás zajímají témata jako teorie mezinárodních vztahů, politologie, politika, filozofie, pokud vás tyhle témata zajímají, něco o nich víte, a vy tam jdete s tímhle člověkem, tak ten člověk se s váma nemůže jako utkat v tom politickém souboji.
prostě nejde. Ten člověk by samozřejmě hrozně vyhořel, protože oni jedou to, co jedou, a my věříme pořád v to, že ta mlčící většina lidí, a teď to ukázaly ty volby, že přes 10% i přes absolutní nepřízeň všech médií, opravdu všech, že prostě lidi mají svůj rozum, mají svůj mozek, a proto já věřím, že se to automaticky rozšíří dál a dál, a třeba časem i váš táta dá za pravdu, že nejsem nácek nebo radikál nebo magor. Já bych tomu ještě, jestli můžu, dodal, pane kolego. Víte, já nemusím nikoho přesvědčovat, celá moje rodina, všichni přeci skončili v koncentráku, takže můj táta strávil válku ve sklepě, ještě žije mu 92 let, moje maminka někde schovaná na venkově, a v podstatě nemám žádný příbuzný, protože desítky mých předků skončilo v Osvětimi, Buchenwaldu a jinde, a my si o tom občas s Patrikem povídáme. Takže já jsem velice choulostivý na podobné nálepky, a víte, my neděláme plakáty s Černochem se zakrvavělým nožem v ruce. My neděláme jako SPD plakáty s romskýma dětma, který prostě nejdou údajně do školy, protože ty děti za ty rodiče za A nemůžou, a za B ne všichni Romové nepracují a nebo jsou na dávkách. Prostě my tuto takovouhle kampaň nevedeme, nikdy jsme ji nevedli a nikdy vůbec nebudeme. A v tomto ohledu si myslím, že je důležité se na to takhle dívat, a my nemusíme přesvědčovat společnost o tom, že jsme demokrati. Asi tak. Ještě já bych si dovolil poznámku. Je potřeba taky uvědomit, že to je trpělivost. Jo? Že ta politická práce a to hledání toho voliče, toho občana, oslovování, že to trvá nějakou dobu. Má to i nějakou setrvačnost. To znamená, že to není tak, že najednou všichni to pochopí a všichni najednou změní názor. Jo? Je to prostě, kdyby tady se hrála fair hra, tak je to možná rychlejší. Tím, že to takhle není, a tím, že prostě hrajou oni přesilovku, vy jste v oslabení, tak to trvá díl, ale ty lidi dřív nebo později to pochopí, a je potřeba k tomu využívat právě všech ostatních alternativních kanálů. To jsou třeba ty sociální sítě, to je třeba takové to setkávání. Tady nejde o to, o ten počet lidí, který je tady. Jak jste řekl, že tady není moc lidí. Za mě na to, že neděle takovýhle počasí, zítra se jde do školy, tak je to tady jako plný a já jsem jako spokojený. Ale o to, že pak z toho budou nějaký videa, fotky a podobně, a dá se s tím jako dál nějakým způsobem pracovat. Ty nálepky, to je ten paradox, že oni vlastně nejvíc používají ty, kteří sami bojují proti dezinformacím a nálepkování, tak ty je sami nejvíc používají a právě používají tu dezinformační nálepku. Takže já jsem jako jednu z nejčastějších reakcí jsem měl na ten plakát, kde jsme my čtyři ještě s Petrem, to tamhle sedí, máme ty bílé košile a je to upoutávka na to dnešní setkání, tak jsem měl na Twitteru jako jednu z nejčastějších reakcí, že jsem se spojil s náckama a že je to teda opravdu jako, že už je to klesnutí, jo, hledám dno, to je vždycky, jo, že člověk hledá dno, to je vždycky, taková ta reakce. No, já jsem na to podobně jako Boris, proto my se o tom vyprávím jako velmi citlivé, protože všichni moji příbuzní, proto opakuju, kromě babičky, dědečka, zemřeli, byli zabiti, zavražděni německými nacisty v Treblinkách, v lágru. A já jsem na to citlivý, a teďka tohleto prostě používat je jako hrozně silný. Jo, protože úplně se vyprazňujou ta slova, že nácek je ten, co vám zabije ty příbuzní, nám. A oni to už dávají vlastně v zásadě komukoliv, kdo má nějaký dneska jiný názor, než jaký je mainstream. Jo, můžete třeba říct, já ještě jsem schopen zkousnout populista, že pod to se schová úplně všechno. Jo? Chcete snížit daně, tak jste populisti. Jo? Chcete tady těmhle víc vstříct, tak jste populisti. Jo? Samozřejmě, kdyby to udělali ti správní, tak vyslyší názor občana, který ti dělá... Ti dělají, co je třeba. Tak. Když to děláme my, tak jsme populisti. Když bychom to nedělali, tak chceme slyšet jenom ty názory těch občanů před volbama a po volbách na nich kašleme. Jo, vždycky tam máte nějakou negaci.
tak populista, ale já už jsem se na to zvykl, že vlastně cokoliv je populismus, cokoliv. Ale dobrý, alespoň to není urážlivá nálepka. Jako fašou nácek a tohle je prostě urážlivá nálepka, kdy někomu dáváte nálepku někoho, kdo tady zavinil 50 nebo 60 milionů obětí. Nejstrašnější válce, to jsme kdy zažili. Takže tady vidíte, že tam vlastně už to nemá hranici, že už nic jako horšího být nemůže. Jo, takže vy si, každý si od nás představí, nácek je ten vyholený skinhead, co má vytetovaný hákový kříž tady. A najednou je nácek v zásadě, i já jsem to chytil všichni, každý z nás to má na těch sociálních sítích. Za mě je to zase druhotně opět důkaz toho, že oni se bojí. Je to to, co říkal Filip. Jo, prostě nejsme schopni se bavit o tématech. My se bavíme toho, že prostě chytnete tu nálepku, tím jste diskvalifikovali z veřejní debaty, takže s váma bavit se nemá smysl. Já měl tu kliku a musím potvrdit to, co říkal Filip. Já byl dneska v Otázkách Václava Moravce s Richterovou, bylo to o exekucích, insolvencích. A musím říct, že to bylo férový v tom, že jsem tam dostal prostor, jakože do toho neskákal, že to bylo jako fér. Jenom na to bylo prostě málo času, že předtím tam byl Jurečka a Středula a hodně se to natáhlo. Ale tam to aspoň bylo o tom obsahu. A když je to o tom obsahu, tak já si troufám říct, že jsme jakoby silní v tomhle tom. V tom obsahu, v těch alternativách. Že nevěřte tomu, že nemáme pozměňovací návrhy ve sněmovně. Máme. Jenom se přes média o nich jakoby nedozvíte. Máme je. Takže to není jako destruktivní kritika. Je to, máme tam vždycky něco konstruktivního. Takže nálepka vždycky znamená, že ten na té druhé straně nemá sebevědomí, nemá téma, nemá to jak obhájit, nemá argumenty, tak tam prdne nácek. Jo? A mě to hrozně štve, vadí, ale ukazuje to slabost toho druhého, protože jakoby nic s tím prostě bohužel teďka jakoby neuděláme. Díky, Patriku. A tak se nám tady vyrovili dotazy, já jenom doplním, že dneska v podstatě nácek už je každý, o kom to řekne někdo ze strany Zelených. No, dobrý den, já bych vám chtěl v každém případě poděkovat, že jste tohle zorganizovali. A chtěl bych v podstatě obdivovat pana Turka trošku za ten rozhovor s tou krásnou mladou. Protože na mojí povahu by to asi nebylo, já bych se takhle nezachoval. Já bych asi vylít jak papírový drak. Protože to, co si vůči němu dovolila, to bylo strašný v té televizi. Budiš, zachoval jste klid, klobouk dolů před váma. Druhá věc, pan Nacher, taky. Jak tam s nima dokážete takhle v té televizi mluvit v klidu a nepřiknout tu moderátorku, aby vám nepřerušovala řeč. To na moji povahu zase, než bych začal mluvit, řeknu jí, nebudete mě přerušovat, já budu mluvit, anebo se seberu a jdu pryč. Nazdar. No a v neposlední řadě, pan doktor, děkuju, že se do tohohle pouštíte, protože prostě tady je to teďko šílený. Já už jsem dospěl do stádia, kdy už toho mám fakt plný zuby, už mi není nejmín. A nikdy jsem si neuměl představit, že bych po 89. roce chtěl emigrovat do Vietnamu. Jo? A já v tom Vietnamu jsem byl 3 neděle minulý rok a bylo to tam nádherný. Nikdo mě neomezoval, kde zastavím motorku, nikdo mě nebuzeroval na ulici policajti, tam je nevidíte. Příjemný, všechno pohodový lidi, snaží se vám pomoct ve všem, všechno levný. Nemluvím o tom, že teda bydlení pro 2 za 10 tisíc, plus teda za jídlo 5 tisíc, no tak za 15-20 tisíc tam žijete jak král. No, takže dostali jsme se do bodu, kdy tady o nás říká vláda, že jsme svině a devianti, což se mi nelíbí a proto jsem se rozhodl, že už tomuhle státu nedám ani pětník, abych šel vydělávat, nepůjdu prostě, nedám korunu za ní Fialovi a radši půjdu do důchodu předčasnýho. Takže se budu flákat, nebudu nic dělat a budu se na to koukat, jak to plyne a budu fandit dětem, který blbnou ve škole, aby jim vyčistili palice, aby nemohli přemýšlet ani normálně. Budou je tam učit o těch deviantech, co byli na Václaváku teďko týden. Místo dějepisu, takže takhle jsme se dostali daleko, no. Takže děkuju za tuhle debatu. Takže hezký příspěvek, tak já to rovnou posunu tady k další. A zejména pro mladou generaci vrátit do historie, jak se vlastně ta Evropa vyvíjela pod vlastně německým vlivem.
počínaje Marxem, který nám přinesl úžasnou teorii, že marxismu-leninismu, následně první světovou válku, kterou způsobili Němci, druhou světovou válku, kterou způsobili Němci, potom založení relativně dobrá myšlenka, protože se Evropa potřebovala ekonomicky zpamatovat společenství uhlí a ocele, které se přetvořilo pod německým vlivem do Evropské unie. A to znamená, že se ptejme na ten další krok, kde v Německu již zvítězili zelení a s tím přišel Green Deal. Zeptejme se vlastně, proč dneska vlastně pod ekonomickým vlivem Evropské unie, který je jednoznačně řízený z německé strany, jsme se dostali do této situace. A my co jsme tady, my starší, budeme skoro 70, jsme zažili totalitu. Jo, tady jsme zažili totalitu od roku 48. Rodina byla postižena, stejně možná jako vaše rodiny, ale v paměti to zůstalo velmi, velmi hluboce. Takže my jsme dneska vlastně od roku zhruba 2010 znova pod vlivem absolutní totality. Je potřeba si to říkat, je potřeba to připomínat mladé generaci, protože ona žije z sociálních sítí a z toho, co učí ve škole a z médií, kteří reprodukují tu historii naprosto odlišně. A to, co vy dneska chcete udělat, a já byli se znám dlouhý léta a samozřejmě to přeju a budu jeho volit, aby se dostal do Senátu, tak je to pouze malinký evoluční krůček k tomu, aby nastala změna. A já si myslím, že stejně tak jako je na Slovensku nebo v Maďarsku, je zapotřebí takřka revoluční krok. To znamená občanská nespokojenost s tím, že se změní úplně voličská základna, aby se změnil pohled na ty dějiny, nebo respektive se začali správně vysvětlovat. Děkuju. No, kdo se toho ujmete? Já bych k tomu řekl jenom jednu větu. Jako, my nejsme revolucionáři úplně, samozřejmě máte naprostou pravdu. A my akorát se na to díváme tak, že před nějakými 60 lety, jestli to dobře počítám, vzniklo něco, čemu se říká dlouhý pochod institucemi. A to právě všichni tady ty levičáci a novokomunisti nebo neomarxisti z takzvané frankfurtské školy věděli a zelený a tak dále, tam je prapůvod všeho toho zla, toho progresivního zla. Oni věděli, že je nikdo nikam nezvolí. Tady s tím, co oni hlásají, s těma fantasmagorickýma a fanatickýma věcma, co si myslí. Ale tehdy, ještě předtím, v nějakém italském kriminále, jeden jejich ideový vůdce Antonio Gramsci vymyslel, že cestou je jít dlouhý pochod institucemi, obsazovat ta místa, která nejsou volená, ale kde se píše legislativa v Bruselu a tak dále. Tento jejich pochod trval asi 40 let. A pokud my se na to díváme racionálně, tak já se bojím, že otočit tento pochod, otočit ho na druhou stranu, to taky bude trvat 40 let. Ale my to musíme udělat, my to musíme začít. Třeba to nebude muset trvat tak dlouho, ale já jsem trošku v tomto skeptický, ale prostě včera bylo pozdě. A to, že vezmeme si Senát zpátky, můžeme to brát jako symbolický začátek nějakého obráceného dlouhého pochodu institucemi a my jsme připraveni ten dlouhý pochod jít. My prostě tady Filip vlastně, ať se to interpretuje správně, Filip vstoupil do politiky, to není odchod do Bruselu. Filipovi je polovinu, nebo možná menší polovinu, nebo větší toho, co vám, jak jste říkal, to znamená, ten půjde z politiky, až půjde do důchodu. Ten je tady bude štvát ještě několik desítek let, takže ten taky je připravený, ten dlouhý pochod jít a pokusíme se o to porvat. Jo? Jestli chcete k tomu něco, než tady dáme další prostor. Já možná ještě, jak tady zaznělo, jak jsme trpěliví v té televizi, tak ne vždycky, pamatujete si, jak jsem vytočil Jakuba Železného, jak po mě hodil ty papíry, takže ono právě někdy ten klid, když jste v klidu, nevyskakujete ani na protivníka, necháte ho domluvit, ani na moderátora, tak vám udělá větší efekt, než když tam člověk se bude rozčilovat. Jo? Zaprvé ty diváci to nepochopí a řeknou, že jste agresivní, jo? A druhák, pak nedojde k té chvíli, že pak přijde moderátor a hodí mi papíry a si teda zkontroluji ty otázky, když mám pocit, že grilluje jenom mě a ne koaličního politika. On pak někde v rozhovoru nedávno řekl, že to je jediná věc, kde on ztratil nervy a že mu je to jakoby líto. Takže ten klid, který tam člověk má, já se pak někde vybiju zase někde jinde, jo? Tak já mám bubny bicí,
Filip má auta, mám bicí, pak jdu na Spartu a tak dále, takže tam mě radši netočte, tam já mám takových vulgárních slov a tohle, ale tam musíte, to je profesionalita, to je jako profese, nemůžu na něj začít vyskakovat, jo, takže to, takže ono to dlouhodobě tohle to, ten klid pomůže. Nikdo nejsme dokonalý, jsou Spartu, jo? Já jsem tady o to dneska, abych to trošku rozesmíval, jo, když jsme se taky rozdělili ty úkoly, ale když jsi mluvil o tom Německu, tak já jsem odpovídal na jednu německou regulaci asi před 14 dny v médiích a to je úřední změna pohlaví, jo. Tak jenom, jestli jste zaznamenali někdy před asi 4-5 měsíci, ústavní soud už v tom novém složení, ano, naprostou většinou odhlasoval, že tady Patrik, to jsem na tebe zvědavej, bude muset do poloviny příštího roku vypořádat zákon o specifických zdravotních službách, teda, jož já jsem teda takovým malým spoluautorem, a ten říká dneska, že když by se Patrik chtěl stát ženou, protože má duši ženy, třeba si jako rozhodne, takže nebude stačit jako chirurgický nebo farmakologický zákrok, ale že může jít na úřad a dostane razítko. Jo? Takže se přes noc se mu vymění občanka a stane se ženou. Žena se stane mužem a prosím vás, to není legrace, to je fakt. Jako, jo? To znamená, náš ústavní soud rozhodl, že zákonodárci budou muset do poloviny příštího roku po vzoru Německa, kde už to existuje, tam je možné jednou za rok to měnit, teda, jo, to pohlaví, není to častěji, takže jednou za rok se bude moci dostavit kdokoliv a stát se z muže žena, z ženy muž bez jakéhokoliv zdůvodňování, či léčby, či chirurgického zákroku. Ono to bude mít i jako hrubší konsekvence, než třeba, že já nevím, budu moci jít do šaten toho opačného pohlaví se podívat, ono třeba ženy chodí dřív do důchodu, že jo? Takže si změníme pohlaví, půjdeme po pár let dřív do důchodu a pak se zase změníme zpátky. Takže to je německý příklad. Tak. To je krásný nový svět. Jo, ale abych nebyl úplně tak negativní, z toho budoucnosti jako Boris, já bych to mohl využít, nejsem tak vysoký, tak jako muž, ale jako žena už bych se blížil k průměru, jo, výšky ženy, takže mě by to dávalo i logiku, ale já jsem... Bys vypálil rybník všem těm, co se ti tak poškodujou na tom no, Twitteru. No právě, už by nemohli říkat, že jsem malej, že malý jako holky, malý ženy, už bych byl jako střední, no, ale já, protože sleduju tu politickou hyperkorektnost, napsal jsem dokonce knížku Šílenosti doby korektní, že spoustu těch věcí, o kterých se bavíme, jsem už napsal před 6 lety, jsem předvídal. Tak tady zase musí říct trochu optimismu, že už ty americké velké firmy už odstupují od té podpory woke aktivit. Teď jsem naposled Jack Daniels, John Deere, jestli to říkám správně, výrobce traktorů a podobně. John Deere? Deere? Jo. Postupně od toho upouštěj a jdou, jak oni sami říkají, jakoby k zdravému selskému rozumu a budou dál pečovat o ty svoje klienty, jo, o zákazníky a budou se jmenovat tomu, nebudou dělat politickou korektnost. Jo. To znamená, že já doufám, že se to začíná otáčet, stejně tak, jako se začíná otáčet, že třeba mladí Němci nevolí všichni zelený, že tam je obrovský zklamání, protože že i ta mladá generace už toho má jakoby plný zuby. Jo, vždycky všeho moc škodí. Tak to mě mrzí, že když říkáš John Deere, takže nikdy v životě už asi neuvidíme nebinární traktor. Dám další dotaz radši. Děkuju za slovo. Já se chci jenom zeptat, zatím jsme tady mluvili, jako poměrně to ve mně vzbudilo velkou skepsi, jak to všechno funguje. A pozitivního prostě ten horizont je tak vzdálený, že se ho nedožiju. Jo. Ale zajímalo by mě právě vaše vize třeba z hlediska motorismu, z hlediska teda jako třeba v tom Evropském parlamentu chtějí zrušit spalovací motory do roku 2035. Dá se s tím něco dělat, nebo se s tím nedá nic dělat? Jak to může ovlivnit třeba tady, když volíme pana
doktora Borise Šťastného, kde si má šanci něco na to změnit, předpokládám, že moc ne, teda, že tam by muselo být nějaká revoluce, opravdu to nemá postupné řešení, to prostě přesto, že jako všechny odborné recenze, jako když si spočítáte elektromobilitu, jenom osobních aut, že nahradíte tady benzínku, co je MV-ku třeba jako s 10 stojanama, jaký výkon by tam musel být, aby to nabilo, aby měl stejnou obslužnost jako v současné době, tak to jsou šílené čísla, jo? To byste musel mít u každý pumpy atomovou elektrárnu. Takže jestli máte nějakou vizi, co se s tím dá dělat, tak to... Já to vezmu postupně, tak začátek byl, jak to vidíme, tohle, ale Patrik mluvil poměrně pozitivně. Já teda se obávám, že to ESG bude platit dál, a že to ty firmy dělají, tak to dělají fakt jako už v nouzi a už když jsou v červených číslech. Takže já budu zase jako asi ten negativní. Prostě moje takový hodně blbý heslo je, že pozitivní myšlení je jenom nedostatek informací. A to absolutně platí o tom, co se na nás žene, a o tom, jak funguje ESG, o tom, jak funguje tohleto. Ta benzínka by byla nahrazená teda stojanama s dobíjením, tak to znamená nějaký socialismus, který nejdřív teda ten funkční podnik jakoby vyvlastní, nebo zamezí podnikat těm, co prodávají pohonné hmoty, a zamezí podnikat těm, co vyrábí normální auta a tak dále, protože ty elektrické dobrovolně nikdo chtít nebude. Takže pořád je to nějaký utužování směrem k nějakému socialismu, ale zase je pravda, že přesně jak říkal Patrik, prostě mladí Němci si to uvědomujou, což je bohužel teda pro nás taky jako směrodatný, protože ty červené čísla se už začaly projevovat ve Volkswagenu, začaly se projevovat v celém Německu a teď to trvá 2 roky. No, když to pak potrvá těch let mnohem déle, tak oni od té politiky začnou ustupovat. A mám velmi dobrýho kamaráda, který je velmi nejslavnější český šéfkuchař, nebudu ho jmenovat, abych mu nedělal problémy. A ten říká, že už tam jenom hledají, jako na koho to hoděj, a že si jako už určitě uvědomili, že to je strašný průšvih, a to mluvím teda slušně, on to říká jako jinak. A že už jenom vlastně teď i ta Uršula tam je vlastně jakoby zvolená jenom proto, aby ona byla tou další Merklovou, která prostě jakoby schytá tu nenávist za to, že vlastně pokazila veškerou tu politiku, která mohla být, a za to, že ona bude zodpovědná, ona bude mít ten Green Deal na čele a Green Deal bude z prostých slovo dopádat. Takhle už přemýšlí hodně lidí a i v západní Evropě to vidět. Vidějí to tak Belgičani v Belgii, jo? Lidi, já mám jednoho z nejlepších kámošů, přes auta mám v Bruselu, znám ho velmi dlouho, je to typický Belgičan. Nenávidí Evropskou unii, nenávidí Brusel, jakoby politicky, jo. Takže oni opravdu, ty lidi na tom západě taky nejsou všichni z jitrnicí na čele, ale Petr mluvil o dlouhým pochodu institucemi a já jsem přesvědčený, že my jsme teď na nějakém rozhraní toho našeho dlouhého pochodu institucemi a bojím se, že ten svět bude tak složitý a tak ještě jako geopoliticky složitý, že už prostě nežijeme v bipolárním světě, ono to bylo takový jako jednoduchý, když byl ten zlej východ, dobrý západ, a teď jsme prostě v multilaterálním světě, kde to celý jako ekonomicky bude náročnější, protože tady vznikne zase nový, prostě vzniknou tady nový ekonomický hegemon, jak si někdo neměl představit. Vůbec nebude fungovat takový ten model toho, že něco nakupujeme, prodáváme vyspělý výrobky ze západu, že tady máme, oni je nemají a tak dále. Tohle se všechno začne otáčet a to všechno zamíchá těma kartama, že my nebudeme řešit jenom problematiku, jestli tady my něco změníme na svém písečku politicky. Ono už se taky můžeme potom dostat do fáze, kdy to každému bude jedno, protože budeme zeleným skanzenem. Ale v životě bych, když se budu topit, se nepřestal bránit. To znamená, vůbec neberu jako platný, že třeba Boris nemůže nic jako ten jeden člověk v tom senátu změnit, protože přesně tady touhletou pomalou stezkou oni se dostali k té moci, přesně ty progresivisti, kteří teď vládnou Evropě reálně. A prostě menšina lidí, malá elita, s kterou nesouhlasí ani běžný člověk v Německu, ani běžný člověk v Belgii, ve Francii, ve Španělsku, jsou možná země, kde víc, kde míň, ale vlastně reálně ty lidi si nepřejou ty rozhodnutí, aby byly tak, jak jsou. A prostě ty lidi se jima furt zaštiťují a dělají něco, co si nepřeje většina. A to se musí změnit nejenom obsazováním nevolených funkcí, ale hlavně obsazováním těch volených funkcí. A pokud máme sebe menší možnost do jakýkoliv instituce dosadit někoho, kdo umí tenhle problém pojmenovat, umí ho rozklíčovat, tak ho musíme podporovat za každou cenu. A to je i mimochodem důvod, proč tady vlastně sedíme jako motoristi, ano,
bývalý člen ODS, obdivovatel, já nevím, Institutu Václava Klause, jeho dlouhodobý spolupracovník a tak dále. Vlastně my jsme ochotni udělat nějaký kompromis. My jsme ochotni se spojit, protože máme společného nepřítele, který je opravdu mnohem silnější, než možná nějaký ekonomický jako vnitrohádky malinký žabomyší, který vlastně nejsou podstatný, protože teď žijeme opravdu na tom pokraji my nebo oni. Buď teda jako ten svět půjde úplně do háje, nebo to nějakým způsobem odvrátíme. A je potřeba to odvracet za každou cenu. A to je právě to spojovat kohokoliv, kdo odmítá ten novej multikulturní progresivistický svět. Bohužel. Já bych to ještě, jestli můžu dodat jednu věc, tak za rok jsou parlamentní volby do poslanecké sněmovny. To není dlouhá doba. Je potřeba si uvědomit, že my věříme v tu změnu za rok. Věříme v tu změnu, že se může podařit stranám jako jsou Motoristé, Přísaha, ANO a další se nějakým způsobem spojit a hledat změnu. A jestli se podaří v Senátu jako horní komoře postupně krůček za krůčkem člověka za člověkem vyměnit, tak zase jsou schopni potom, zase ta instituce je schopna té sněmovně pomoct. A druhá věc, Senát je instituce zákonodárná, to znamená, je potřeba si uvědomit, že my třeba máme připravené návrhy na snížení spotřební daně z pohonných hmot, to znamená zlevnění paliv. Je potřeba si uvědomit, že Piráti tady ve městě a dalších městech chtějí snížit rychlost na 30 km v hodině, což je novela zákona o silničním provozu. To znamená, pak už by nebyla 40, 60, ale bude to 10-kilometrová, 15-kilometrová rychlost. Jsou tady věci, které krůček za krůčkem chceme změnit i v komunální politice. Já myslím, že každý z vás se potýká s děsivými cyklostezkami, které vedou jedna cyklostezka podél Vltavy, tady kousek odsud, dohodili byste kamenem a vedle ní další cyklostezka na silnici, která komplikuje tu dopravu. Naprosto rozkopaná Praha na 80 místech, zničený Václavský náměstí, neprojezdná magistrála, kde prostě každý den čekáte desítky minut, jenom protože Mudr Hřib, současný náměstek primátora pro dopravu, místo toho, aby se věnoval medicíně, tak zavřel tu magistrálu, chce přes ní dělat přechod a pustit tramvaje zhora dolů. Přesto to vůbec není potřeba prostě, tam jsou 4 výstupy z metra. Čili jsou konkrétní věci, které my krok za krokem dokážeme ovlivnit a nelze jako rezignovat na to, že dostane se tam jenom jeden. Prostě další volby jsou nejblíž za rok. Asi tak? Já jsem chtěl jako dát ještě prostor pro poslední dotaz, protože už se opravdu chýlíme ke konci. Ale prostě tady to, co říká doktor Šťastný, tak mě to přišlo jako bezvadný, v podstatě už něco jako závěrečný slovo. Takže ještě dostane Patrik, ale myslím si, že pan doktor Šťastný svým předzávěrečným slovem tady svoji účast dneska naplnil, takže zaslouží si potlesk a držme mu palce. Prosím tady, aby mu to ještě Patrik zkusil trochu ukrást. Ne, tak Boris je kandidát, tak je to jeho večer, takže já to poslední slovo se toho vzdám, já jsem chtěl ještě panovi, já mu to řeknu soukromě. Dobrý, tak díky. Takže přátelé, moc děkujeme za to, že jste dorazili. Já se znamenám, jestli ještě Filip chce říct nějaký závěrečný svůj ortel tady nad tím, co nás čeká za asi tak 3 týdny. No, já si myslím, že opravdu je potřeba tu podporu tam dát a už to tady padlo. Prostě jako jakýkoliv počasí, vy musíte k těm volbám fyzicky přijít a musíte ještě přemluvit další, protože vlastně protikandidát Boris je absolutním symbolem toho, o čem vy jste mluvil, nejenom vy, několik z vás to tady pojmenovávalo komplexněji než my, protože my jsme se na to téma tady dneska nechtěli rozpovídat, protože to bych tady potřeboval opravdu hodně času. A opravdu pan Fischer je něco jako, já nevím, jestli to je Pekarová v kalhotech, nebo jestli to je k čemu to přirovnat, je to opravdu jako člověk, který vyloženě, i přesto, že má určitě nějaký svoje kvality, tak je to
vlastně symbol té progresivistické politiky, i přesto, že je homofobní svým způsobem a je vlastně jako kontroverzní, jak on vlastně jde absolutně s proudem, což je úplný paradox, jo. To je vlastně ten člověk jako, když se teda líbí mimochodem, že tady na tom meetingu proti němu nezaznělo nic negativního, tak mě mrzí, že já zrovna jako odpůrce negativních kampaní to dělám, ale tady opravdu to je symbolický souboj my nebo oni. A my, co tady sedíme, tak nás reprezentuje prostě Boris. A je úplně jedno, jestli byste s ním třeba v nějakém detailu nesouhlasili, ale to je prostě člověk, který reprezentuje ten konzervativně pravicový pohled na svět, ten spravedlivý pohled na svět, ne ten, který my jsme tady teď kritizovali. To znamená, není to jenom, nebude to jenom výhra nás jako racionálních lidí, ale bude to i nevýhra toho člověka, který reprezentuje ten proud, který vlastně tím dlouhým pochodem institucemi nám tady provádí z té Evropy a z České republiky to, co nám z ní dělá. Takže já jenom přeju Borisovi hodně štěstí a vám všem přeju, abyste našli tu sílu ještě přemluvit nějaký lidi a opravdu jste fyzicky k těm volbám přišli a hodili ho tam. Děkujeme za pozornost. Takže Filip Turek, Patrik Nacher, Boris Kasný.